Hejo, já jsem Šedrana, vítejte zpět u Feed the Beast Mania, kde se jdeme podívat na dostavování té vzducholodě, co je přímo za mnou. Oje, to je mončo. Je čas taky konečně tady to zkompletovat, aby to teda nevypadalo jenom jako levitující loď, ale přihodíme k tomu teda v tady té epizodě balón, který bude nad tím, pravděpodobně někde tady. A potom teda bych ho chtěl nějakým způsobem spojit. Viděl bych to tak, že uděláme teda jeden spoj tady, který teda bude víc k balónu, druhý spoj někde v tady těch částech a třetí spoj tady. A zároveň teda v tady těch částech to trochu vystužíme, protože tam teda budu chtít mít vedle toho spoje hned těsně u toho a jakoby trubku, která teda bude představovat hlavní takový ten řídící mechanismus pro ty vedlejší a balóny, podbalóny. Jo. Já teda budu chtít jeden velký a potom teda dva další malý a po stranách, který budou tady vzadu, stejně jako je teda tady ta hlavní kajuta. A tam teda do toho budou výst proudy páry, který teda budou kontrolovat, jestli se tadyhle loď rozjede, nebo jestli bude stát a podobné věci. Jop. Takže se s největší pravděpodobností teďkon na začátku pustím do formování tvaru toho balónu, abych teda věděl, zhruba jak to bude vypadat a potom se odpíchneme od toho. Tohle teda bude tvar tady toho balónu. To je první krok, nebo respektive to zaoblení. A kde teda potom vezmu tady ten tvar a položím ho na šířku a to samý udělám potom takhle. A tím se vytvoří teda ten balón celkově. A mám ho tak velký, aby to přesahovalo celou tu loď. Takže tady to by mělo být větší podle mě, protože jinak by to vypadalo dost divně, že by to dokázal unést tady to. Takým způsobem aspoň to můžu navlíknout tak, jako že to dřevo je speciální, to je dutý dřevo, aby bylo lehčí. Potom máme ještě speciálně tady ve sporu zabudovaný šutr, který je lehčí než vzduch a který nadnáší celou loď. To je dobrý šutr, že jo? OK, a potom teda tady máme super kompresovaný helium, aby to celý teda nadnášelo tady tu loď. Protože jinak teda by mě nestačil ani ten balón, to by muselo být asi tak třikrát větší. Jo, aby to uneslo aspoň tady to. Takže máme tady tu velikost, to myslím, že je úplně ideální. Tak jo, část balónu teď teda mám hotovou, konkrétně 1/8 z celé části, což je teda tady odsaď někam doprostřed, potom sem a potom zase zpátky. To už se teda jenom roznoží 7x ještě do těch ostatních částí a to bude teda co by za balón. A v tenhle okamžik, já když na to teda koukám takhle hlavně tady zepředu, tak mě to teda přijde, že ten původní plán teda s 3 úchytama, tak bych mohl možná ještě rozšířit. A navázat uchyt takhle sem, a druhý někam tady podobně, třetí teda, který by byl úplně tady vzadu. A který by se chytal teda jenom ve prostřed a to samý teda vepředu někde tady napříď, tak bych měl uchyt, který by šel někam sem, popřípadě ještě někam veš. A myslím, že by to vypadalo líp se 4 uchytama. Takže to teda udělám spíš tady tím způsobem, jinak teda v tenhle okamžik, jakmile teda dodělám těch 7 zbývajících stran, tak další teda bude postup a že se podívám na ty menší balony, které teda budou v tady té části. Wow, takhle jak je to rozestavený, tak je to vypadá jako nějaký bitevník ze Star Wars. Vstupujeme do nadsvětelné rychlosti. Tak jo, a s tady tím teda máme hotový kompletně celý tady ten heliový balón. Jak jsem říkal teda, jak jsem skopíroval jenom tu čtvrtku, myslím, že to má takový ten správný tvar, kterýho jsem teď teda chtěl dosáhnout. A takže teď teda bych chtěl nainstalovat tady přesně do toho místa a další teda ten podpůrný balon, který teda bude pohánět tady tu loď, což bude teda něco takovýhleho. Jop. A kde teda, já nechám vám nejdřív ty bílé části takhle vidět a v okamžiku teda, kdy to potom budeme spojovat dohromady, jak tam dám teda a nějaký spoje, který teda budou držet jednak tady ten balón s tím velkým a potom teda nějaký spoje, který teda budou k lodi. K tomu se dostaneme určitě. Každopádně teď teda, jakkoliv tomu ho mám nějaký tady ty červený čáry, ty lasery. A to z toho důvodu, že bych chtěl teda skopírovat tady to na druhou stranu. A vzhledem k tomu, že jsem v jednom díle říkal, že bych mohl tady to ukázat, tak bych to taky mohl ukázat. První věc. Nemáte vůbec nic, ale máte prostor teda libovolnej, omezený asi tak maximálně 64 blokama tady těch markerů.
který teda v okamžiku, kdy jsou ve stejné souřadnici, xová souřadnice, zová souřadnice a ypsilonová souřadnice, tak teda máte možnost je společně propojit. Třeba kdybych kliknul tady ten, tak tady ty dva se propojí. A vždycky, když kliknu na jednotlivý marker, tak se propojí teda s těma ostatníma markerama, který vidějí. A v okamžiku, kdy teda bych chtěl, aby byly všichni markery spojený, tak vždycky klepnu na ten, který teda vidí všechny tři strany. A vytvoří se tohle. Yep. A tady od toho teda já potom přecházím na Architect Table, který dám k tomu markeru, který teda vidí všechny ostatní. A to vytvoří tady ten efekt, kde já ztratím všechny markery, protože spadly dolů a už je v životě neuvidím. Jo, mám aspoň ten osmej, dobrý. Tak a teď to teda vytvoří takovýhle modro-černý obrys, kde byly ty černý čáry. A v tenhle okamžik, které mám možnost skopírovat celou tady tu věc na blueprint, což je teda tady to. Já tam mám ovci, která je tamhle někde, na továrně. A takže ji tady přepíšeme a uděláme tady balón, kde tady to všechno se teda skopíruje a vytvoří to záznam a tady na to. Tak, tady to můžeme zbalit. Tady to tady nepotřebuju a tady to tady nepotřebuju a tady to tady nepotřebuju. Tak a teďkon teda, tady to je ten blok, kde jsem měl ten první marker. A vzhledem k tomu, že tady to si teda pamatuje a všechny souřadnice, tak já budu potřebovat ještě o jeden blok dozadu. A protože to bude vytvářet teda kosku před blokem, který já tady nahodím, což je builder. Tak druhý parťák tady to, tady už teda nebudu potřebovat markery, ale tady budu potřebovat builder a builder teda vytvoří to, co teda viděl architekt, který byl před sebou, tak to do stejného prostoru teda nahodí. Tak a teď teda už k tomu jenom potřebuju 174 vlny a potom teda tak nějaký zdroj energie k tomu, abych to zapnul a můžu to tam nahodit. Nebo respektive ten builder to tam nahodí za mě přesně tak, jak jsem to měl nahozený a postavený poprvé. A tohle je jednoduchý způsob, jak vytvářet u někoho doma ovce. Jej! Teďka bych se teda chtěl pustit do další části a to by bylo teda zaklecování tady toho balónu, kde teda já udělám klec z tady toho dřeva kolem dokola a abych to teda tady nějak, tak nějak vystušil, protože takhle by to mohla být jenom látka nebo nějaký plátno, takže aby se to mělo od svého přijít, tak tam nahodím nějaký pruhy teda kolem dokola, který tady to budou dávat dohromady. A to samý teda potom já budu vytvářet někde tady, kde budu mít něco takovýhleho kolem dokola a po případě, pokud se mi to bude zdát moc tlustý, jak to teda třeba vyměním za některé bloky, které už jsou tam. A tady vzadu bude vrtule, ale tu teoreticky můžeme plácnout na tohle až, takže to je v pohodě. Že to bude teda nějakým takovýmhle způsobem. Tady to můžeme asi hodit rovnou takhle nahoru, kolem dokola, tady se zase vrátí k tajtou. Nejme tomu, že tady ten popruh tam bude potom po druhý ještě na jedné straně. A jak tady to vypadá? Možná, že by to mohlo být v oblok tady doleva. Jop, to by mohlo být. Ještě si teda nejsem úplně jistý tady tím blokem, možná, že bych tady vyměnil tu vlnu a hodil ho takhle sem. Že by to mohlo vypadat ještě o trochu líp. Každopádně teda ještě k tady tomu bych tam chtěl přidat v některých částech pár fancy. Tím si jak ještě vůbec nejsem jistý, kolik toho tam bude, ale zase to bude tak nějak podpěrovat tady to, stužovat to, aby to bylo pevnější. Jop. Je toho určitě moc, ale tamhle to je celkem v pohodě. Takže nějaký takovýhle teda vzpěny, který budu držet potom a pohromadě ten balón. Tohle teda by mohla být finální verze tady toho postranního balónu. Trochu jsem ho teda upravil, trochu jsem tady přijal dopředu vlnu ještě nějakou a spoustu těch fancy. Myslím, že tohle je teda ideální vzhled, jaký by mohl mít tady ten podpůrný balon. Možná, že se to ještě změní vzadu, protože jak říkám, teda tady bude ještě vrtule. Ale nějakým takovýmhle způsobem by to mohlo být. A s tímhle máme teď teda kompletní klece na všech balónech. Jo, tady to by teda mělo podržet tu látku, ten vnitřní balón pohromadě, aby se to nerozpadlo, nebo a to nezavlál nějaký silný vítr a neodvlál tady to úplně někam jinam, nebo nestroskotalo tady někam, třeba do tady toho ostrova, jo. Takže to je zajištěný. Tak, teďkon teda asi než se pustím do spojování jednotlivých tady těch balónů mezi sebou,
A tak a co udělám, tak je teda vrtule pro tady ty menší balóny, abych věděl teda, jak to bude velký. Pravděpodobně to bude podobně velký, jako je tady ten balón. Nějak extra větší to nebude. A s tím, že... jak to tady bude fungovat? A že tady to bude možná na nějakým kloubu, který se bude otáčet směrem, kterým teda potřebujeme letět. Mohlo by být, jo. Takže to bude ještě o blok dál od tady toho a potom teda tam bude na kloubu právě tady to a bude možný s tím zatáčet různě. A teď co je lepší? To nalevo nebo to napravo? Dobrá otázka. Se docela líbí to nalevo, popravdě. Ano, to je takový dynamičtější, ono když se to roztačí, to stejně bude celý rozmazaný, ale takhle teda to nějak extra roztačit tady nebudu, protože Minecraft, takže asi beru to nalevo. Tak jo, teď přijdu teda na řadu spoje. A já bych to viděl, že budu mít dva druhy, který tady budou. Jeden z nich bude nejspíš tady. A což bude teda spojovat tady to s tou druhou klecí. Tady to bude pevný spoj, ale potom tam teda budu mít ještě ty ostatní, což bude něco provazového spíš. Tady to přijde třeba, dejme tomu nějakým takovým způsobem. Mohlo by být, něco z tady toho se třeba vymění za schody, který teď nemám u sebe. A dejme tomu, že nějakým takovým způsobem by mohlo vypadat tohle. A teďko, závažnější otázka, tady to asi půjde pryč. Protože to nejspíš nainstaluju přímo sem. Tak, z tady toho udělám. Tady ty bloky. OK. Mohlo by být, dejme tomu. Tady to asi ukopeme, nebo i když to tam... No, asi to udělám takhle, OK. To by mohlo být tak. Tady o to teda zapřu další spoj. A kde teda tady budu mít provazový spoj. Ještě vůbec nevím, který provaz to bude. Možná, že bychom mohli začít nahoře, že jo. Tohle by mohlo být. Potom teda blok na to, blok na to. Takovýmhle způsobem. A to dojde teda někam nahoru. A tady teda mám tři druhy železa, který bych chtěl teda vybrat z toho jeden, který budu používat. Tady to vypadá zajímavě. takže tady nahodím, dejme tomu tři od každého, uvidíme, jak tohle vypadá. Tady to je dost hustý. Jako hustý jako hustý, ne hustý jako hustý. No, tady to je docela dost vidět, to vypadá fajn. A obič... Ne, dej to pryč. A teď obič bary. Vypadá tady to. Obič bary vypadá docela v pohodě. A to vypadá takový, že to se vůbec nepatří. Že to můžu odkopnout. Jak vypadají ty ostatní dva? Celkem proti obloze. Jo, ani tady to nevypadá jak moc extra superově. Že asi jaký seberu. Co je lepší z tady toho? Ten hustý, anebo ten vanila. Dobrá otázka. A nakonec jsem se teda rozhodl tam nahodit ty vanila mříže, protože mi přijde teda, že tady to je mnohem lepší než ty jakýkoliv přečíslovaný. Jo. To už je o čem říct. Jo, vanila má dobrý textury. A to jsem teda nahodil i tady sem. A vzhledem k tomu, že teda tady ze spoda to je vidět celý, tak teda tady mám blok navíc. Z vrchu to není vidět celý, to je rozdíl, takže tady je to učítovaný. A nikdo to nikdy neuvidí. Jep, nikdo nic neviděl. A potom teda dole tady je to připásaný na tady ten kokpit. A tady teda proběhla změna, která vytváří jakoby takový podpory, který tady to drží a který jsou silnější než normální zdi. A tady je to teda zakamuflažovaný, jsem kvůli tomu tady lehce pozdílil tady tu kajutu, tady jsem vytvořil teda pás, který teda tak nějak lehce jde dohromady. A s tím pásem, který vzniká, protože dole to tvoří tady tu zeď. A takže tím způsobem teda můžu ospravedlnit, tady to vypadá to celkem v pohodě. I kdybych to protáhnul přes celou místnost, tak by to pořád bylo v pohodě. A tady bych teda změnil kus podlahy, ale to by se zase promítlo dole, protože tady to je extrémně úzký. Ale i tak myslím, že by mě to prošlo. Jo, to je v pohodě. A takže to je další věc, kterou bych teda teoreticky v blízké budoucnosti mohl ještě
poupravit. Já jinak teda tady ty podpěry jsou teď hotový, tady je to lehce vystužený na té vnitřní straně, na té vnější straně tam je akorát hromada schodu a takhle to vypadá teda s těmi podpěrama. A smysl je takový teda, že tady ty podpěry se drží dohromady, když teda tady to vyrábím, je to z několika částí, že jo, skládám to na zemi, a tak tady to teda se opírá samo o sebe a tím, že já tady roztáčím vrtuli, která je na, tady na konci, tak jednak pohybuju s tím, ale zároveň teda je to propojený i s tím velkým balonem, takže zatáčíme kompletně teda úplně s celou lodí. Tak. A jinak to teda je propojený tady normálně se spodkem, tady jsou teda ty spoje a to je teda osecený na druhou stranu. Jo, a ten jeřábník teda, ten si to otočil, že a žádný strach o tady to, že tady to vypadá trochu jako, jak jsme tam najeli, tady to je otáčecí, žádný stres. Tak, to by bylo teda co by za ty zadní, myslím, že už se to docela dobře rýsuje, ta vzducholoď. A takže teď teda už mě zbývá jenom jeden, který teda bude kopírovat, nebo možná že ne kopírovat úplně, ale bude se snažit dostat někam sem, tady odsaď. A potom teda bude jeden, který bude tady odsaď někam sem. Jo, a to bude teda co by za podpěry, který budou z tady toho balónu. Tak jo, a s tady tím závěsem teda to bude už co by za spojování balóna a tady té lodi. A tohle teda bude finální verze. Tamhle dáme detail na ty spoje, kde jsem teda tam zase nahodil to temnější dřevo, aby to vypadalo jako, že to je vystuženější. Jo, a tohle teda je finální verze. Tohle je ten okamžik, kdy si můžu říct, oh yeah. Někdy se sám sebe bojím, jak jsem dobrý. Jo, ok. ještě teda by to možná mohlo být obohacený o pár dalších detailů. A jedna z nich je teda, dejme tomu nějaký ocas, s kterým se teda přidruženě dá řídit tahle loď, tak by mohlo být ještě další věc k tomu, aby tady to bylo kompletní. Jop, něco takového by mohlo být tady vzadu. To by se ještě líp řídil směr, kterým se teda plavíme vzduchem. Tak jo, takže tohle by teda oficiálně bylo co by za tady tu vzducholoď, takže já se tady asi proletím z několika úhlů, že jo, jak to vypadá tady z vrchu. Úplně to tyjo zastřešuje celý ten ostrov, ten absolutně neví. Jep. Docela dobrý. Záběr odsaď. Není zlý. Oje. Ty spoje tady jsou krásně z té strany vidět. Ne, on čo. Kdo by asi jakouhle loď mohl vlastnit? Dobrá otázka. Jaký je zámožný obchodník? Pirát? Na pirátu je to moc udržovaný, podle mě. Zámožný obchodník, co by tady dělal? Šel by nakupovat něco na lítacím ostrově? To je taková ta libůstka, kterou si tak nikdo nedopře. OK. To je možný. Na admirála je to moc dřevěný, že jo? Ten by to určitě nechal vystušit nějakýma plechama nebo něčím. A takhle to teda vypadá zevnitř. Tak a s tímhletím je kompletní další můj projekt. A s tím jsem měl hromadu času přemýšlet tyjo, o tady těch projektech. Číslo 11? Ne, počkat, není to 12 náhodou? Steampunk City, OK. To je hotový. Kde mám ten další? Jo, tady je, OK. Projekt číslo 12. To je ono, oh yes. Teď tím teda je kompletní další projekt. A co jsem chtěl říct, jo. S tím jsem měl hromadu času přemýšlení nad tím, protože tady to pravděpodobně už nějaký druhý týden, co nad tím pracuju. A který projekty mě tak nějak vyhovujou. A co se týče teda tady toho, jakoby serveru, co se týče survival, a zároveň teda Modded Minecraft. Tak tady to je myslím, že úplně ideální velikost projektu. Protože když se podívám na tu nedokončenou magickou univerzitu, co jsem nad tím strávil 10 dílů a ještě tak nějak z půlky není hotova, respektive to je spíš tak 3/4, protože jsem si k tomu naplánoval hromadu věcí, jak
Nějaký takovýhle stavby bych spíš jako si měl nechávat do nějakého kreativního světa nebo do něčeho takového. Jo. Jenom tato myšlenka teda mě proběhla hlavou, takže jsem ji tak nějak chtěl nahonit. Každopádně, s tím teda to bude všechno taky pro tady tu epizodu. A tenhle vzduchovat je teda oficiálně hotová, takže to bude všechno za tady ten projekt. Takže děkuji, že jste se podívali na tady tu temnotu. Já se možná vyspím, nope, není noc, takže nahodíme lehce Night Vision a nazdár.